dlouho. Zdráhal. Látala, velká šance, do které se dostal. Kdo to byl? Hovorka. My teď ale ještě sledujeme pěsní výměnu Zdráhala s Lakatošem. Tady už to vypadá na schozené rukavice a regulérní boxerský souboj, ve kterém má Dominik Lakatoš lehce navrch. Rozhodčí už oba bitkaře od sebe oddělili. Každopádně na ledě přituhuje. Začínají se nám do zápasu vkládat emoce, to je ostatně jen a jen dobře. Tady ještě jednou ta šance Marka Hovorky, který byl po přihrávce Látala úplně sám před Svobodou a Svoboda výborně dokázal zareagovat. A pak se snažil dát impuls Vítkovicím také Dominik Lakatoš, který se